Slyšel jsem to a víc než jednou. Mimochodem, všiml jsem si, že se uvolnila jedna taška až nahoře u západního štítu. Dědovi střecha vždycky dělala starost. Jo, to spravíš, až ten barák koupíš. Jestli ten barák koupíš. Potřebuju ještě 2 dny. Víc už nemáš. Nebo půjde cena nahoru. Znovu. Budu muset odstranit tu špínu v strávu, to asi uděláme. Nechtěli boj, jdu si zahrát golf. Vyprovoď se sám. Ven trefíš, že jo? Chvíle, naslav kouvu. Už to bude.